Ahoj, jak se máte? Jste v pohodě? Naprosto. Včerejšek toho dost odhalil. Co? Jste zvědaví na další úkol? Fajn, budete hrát shuffleboard faktoru strachu. A teď pravidla. Každý šťouchne svůj disk číslu. Číslo, kde se kámen zastaví, jako 0, 3, 4 nebo 5, znamená počet těchto švábů madagaskarských, syčivých, které musíte sníst. Máte minutu na každého. Švába musíte dobře rozkousat, protože mají dost tvrdý krunýř a ostnaté nohy a ty by vám mohly poškrábat jíce. Už jsme vybrali, kdo bude jako první a Larindo, jsi číslo 1. Připravená? Jo, jdem na to. Fajn, tak do toho. Už jsi někdy hrála shuffleboard? Párkrát jen tak ze srandy, ale nebyla jsem v tom moc dobrá. Můžeš? Proboha, ty si dáš. Měla jsem 5. To si dáš. Jsi z toho nesla? Ne, jen jsem ráda, že jde o jídlo, protože pořád slyším horory o něčem sportovním, ale tohle zvládnu. Opravdu? Takže pro tebe jíst šváby je lepší než sportovní výkon? Jo, rozhodně. Opravdu? Můj byt byl plný švábů. Fakt? Snědla jsi nějakýho? Nikdy jsem švába nejedla, ale jsem na ně tak nějak zvyklá. Jsi připravena? Jasně, jdu na to. Máš jich 5, až řeknu teď, na každého máš 1 minutu. Dobře. Můžeš. Dnes hrajeme shuffleboard faktoru strachu. Číslo, kde se kámen zastaví, znamená počet těchto švábů madagaskarských, které musíte sníst. Připravena? Jasně, jdu na to. Máš jich 5 a až řeknu teď, na každého máš 1 minutu. Dobře. Můžeš, teď. Překousneš ho na půl? Ten vystřel. Proboha. Nemůže to tam udržet. Zvracej! Nevím, jestli to dokážu. Ona to vyndá ven. Zvracej, už to bude. Už to jde nahoru. To byl kusanec. Zvracej! Ty to dokážeš, neposlouchej je. Soustřeď se a dostaň ho dolů. Ještě 4. Vyhoď to! Jak to chutná, slizce? Chce to hodně žvejkat. Sakra, musí se to rozžvejkat. 1 minuta. Hrozně to křupe. Fajn, minuta uplynula. Na každého máš 1 minutu. Já vím. Fajn. Já říkal, to nedá. Dalšího rozkousni na půl, nebudeš toho pak mít v puse tolik. Bude se ti líp polikat. Připravená? Ty to zvládneš. Dělej. Víš, kolik jich zbývá? Máš 4 za 3,5 minuty. Bude jíst dalšího? Nemůžu. Co, ty nemůžeš? Ona to vzdává. To je hnus. Skoro jsem se pozvracel. Jo, to je fakt. Myslel jsem, že to bude snadné. Co se stalo? Ty vole. Já ho překousla a půlka se mi hýbala v ruce. Nechtěl umřít. Pozvracím se už teď. Chutnají odporně, fakt odporně. Když je rozkousneš, vystříkne to. Překousla jsem ho na půl a druhá půlka pořád žila. Pokud máte sucho v puse, jste v háji. No, fajn, díky, že jsi tu byla s námi. Děkuju. Buď v pohodě. Ahoj. Jessica řekla, abych ho rozkousla na půl. Myslela jsem, že je to dobrý nápad, protože ti šváby jsou fakt velcí. Jenže potom se ta druhá půlka pořád hejbala a to byl konec. Fajn. Děti, to máte takovej hlad nebo co? To je šílený, snad budu mít dost švábu. Připravena? Jasně, teď je ta nejlepší chvíle, ne? Musíš jich sníst 5, teď. Jde na to. Něco uvidíme teď, něco uvidíme. Jaký to je? Nech to sklouznout, o nic nejde, to je ono. Máš čas? Ne, jde ti to dobře. Nemůžu se dívat, když někdo zvrací. Hned zvracím taky. Já taky nemůžu to vidět, ten kýbl mě znervózňuje. Do toho, dělej, utíká ti čas. Dělej, rychle, holka. Utíká ti čas, musíš to zrychlit. Tím osaháváním jenom ztrácíš čas. Šoukni ho tam. Dělej. No! Sakra! Ty to zvládneš, ale musíš sebou hodit.
Jesen je do toho, jednoho už si zvládla, šup tam s dalším. Jelej, vem si dalšího, do toho holka. 2 minuty. Do toho holka, dělej, dělej. Ještě ti zbývá 1.5 minuty, holka. Ty to dokážeš, zvládneš to, už to skoro máš. Zadrž dech. Do toho, to je ono, ještě jeden. Do toho, Jesen je. Už to bude. Jo. Jo, teď jsem ti to říkal. Pro boha. Mami, tati, to je pro vás. Já z toho brečím. Jde se na to. Pro boha, vidíte to? Do háje. Lepší než 5. Pane bože. Pozor. Připravit teď. 4 minuty na 4 šváby, chlape. Nevíš, že nemáš jíst s otevřenou pusou? To se nedělá. Já se tím dávila daleko víc. Co se nedělá, jíst s otevřenou pusou? Jo. Takže správně se jedí šváby se to zavřenou pusou. To si myslím, pusou. Jo. Máš spoustu času. Dobře, že to mám za sebou. Ty jsi to musela udělat kvůli klukům doma. Spolkni to. Chlape. Skoro ti to vypadlo. 2 minuty 15. To je dobrý, kámo, dobrý, spolkni to. Až 2 minuty. To bylo těsný. Dostaň to dolů. Ten prcek na mě syčí. Jsem šťastná, že to mám za sebou. Máš necelý 2 minuty, ty to zvládneš. 1 minuta, dělej do toho. Musíš to spolknout. 15 vteřin, do toho, pošli to dolů. 5, 4, 3, 2, 1. Má to, udrž to tam, je to dole. Jseš dobrý, kam? V pohodě. Tak, to je dobrý. Máš něco mezi zubama? Něco tam máš. Dejchej, ať to zůstane uvnitř. Líbí se mi tvoje technika. Ta zrovna zklamala. Vidíš, musíš sníst 5. Připraven? Pozor teď. V pohodě, šváby mě nedostanou. Koukněte na to. Nemá s tím takové problémy jako vy. On je prostě jí. Nejsem srab. Nejsi srab? Pro boha. Líva s tím nemá problém. Máš na to 4 minuty. Po puse ti tečou sliny, ty slintáš. To je dovolený. To je dovolený? To k pojídání brouků patří. Číslo 3, jde na to. Ten je pěkný. Pozdravu. Nadešel tvůj čas. Když tě vidím, jak jíš, tak mi připadáš ještě horší. Nadešel tvůj čas. Ty se tím cpeš jako picou, to se mi líbí. To bylo číslo 4, že jo? A je tu poslední, to je on. Toho jsem si vyhlídla, toho jsem měla vyhlédnutého, ten byl můj. Líva vám všem vytřel zrak. Vůbec ne. To mě zaujalo. Jsem tvrdej zapušel. Bratr. Tvrdej bratr. Jasně. Dostaň ho dolů a máš to. Jessica, ty to zvládneš. Jde o psychiku. 30 vteřin. Hotovo. 10. 10 je dobrý. Když už jsem tady, tak s vámi zatočím, přesně tak. Chtěli jste mě rozhodit, ale viděli jste, jaký jsem soupeř, tak vám klesly brady. To jo. Ty svolala mámu a on se skoro poblil. Já jsem hráč, já to vyhraju. Dobře poslouchejte, co vám teď říkám. Já to vyhraju. No, to je 4, máš 4, uděláš to? Máš sníst 4 šváby za 4 minuty. Připravena? Mm-hmm. Pozor, teď. Pro boha, zkus to tam udržet, holka. Fajn. Mistřík, to je hrozný, co? Nesmí se tě to vrátit do pusy. Jsi v pohodě? Dopadneš jako Larinda. Je v pohodě. Hele, doma mění pleny, myslíte, že jí tohle rozhodí?
Pardon. Na dětská hovinka se dívá každý den. To byl jeden. Jeden je dole. Děláš si srandu? No je divoška, do toho, šoupni ho tam, zbývají ti 3 minuty, tak do toho. To není možný, já skoro zvracel a ona je v pohodě. Jsi dobrá, ona to zvládne. Je to hráčka. Je to hráčka. Žádný problém. Jsou moc dobrý. Jo, výborní. Jsi dobrá. Ještě ti zbývá jeden. A ještě máš minutu a půl. Jsi dobrá. Do toho, utíká ti čas. Do toho, zvládla jsi to až sem, musíš to dokončit. Do toho, to je ono. Ne, nic se neděje, uklidni se, klid. To je ono, klid. Majku, na co myslíš, kámo? Na co myslíš? Když jsi to zvládl ty, tak já taky. 7, 6. Dobrý? Jo. Fajn, je dole. Dobrý. Outsider, prejže outsider. Věděla jsem, že si myslíte, že to nedám. Jestli chceš, tak teď se můžeš vyzvracet. Ale teď už můžeme zvracet? Jo, můžeš dělat, co chceš. Proboha. Koukněte se, on zvrací na povel. Taky se pozvrací. To bylo nechutný. Jo, tři. Ani 4, ani 5. Jedině ve faktoru strachu se můžete radovat, že máte sníst jen 3 šváby. Jenom tady se vám to může stát. Dělám to pro New York. Tak pro New York. 3 za 3 minuty, dělej. Vybral jsi z pěknýho obra. Je mu to fuk. Vybral jsi velký. Hele, Lívo, ty jsi to zbytečně zlehčil. Měl jsi víc předstírat, že je to těžký. Možná. Víš, možná jsi se zbytečně moc odkopal. Já to zkusila, jedla jsem jak o život. Jo, ty se sklepala, každý není tak dobrý herec. Kam se na tebe hrabe Meryl Streepová? Hele, to je prcek. 2 minuty. Majku, jsi v pohodě? Jsi dobrý, neříkej to. Tenhle a ještě jeden, tak do toho. Jsi z New Yorku? Do toho, chlape. Spolu go během 2 vteřin. Bývá 1 minuta, poslední. Tak do toho. Je to typický švábožrout. 10 vteřin. 5. Má ho tam znova. 4. Do toho, Majku. 2, 1. Konec. Vynikající, na poslední chvíli. Neuvěřitelný. Všem blahopřeju, máte to za sebou. Všichni postupujete do finále a jste blíž k penězům. A teď odsud vypadne.